Takže nazdar lidi, já jsem Diven a vítám vás u druhého dílu z naší jízdy z Prahy do Varnsdorfu s vozem 1090 dopravce ČSAD Česká Lípa. A pokud se chcete podívat na to malé moje představení nebo takovou tu prezentaci toho autobusu, tak se určitě podívejte na první díl, kdo jste ho neviděl. To jsme jeli teda z Prahy, Stříškov do tady Dubé na autobusové nádraží, takže ano, teďka jsme v Dubé, takže můžeme zavírat dveře. Už za celou jízdu máme 11 minut zpoždění, takže nic moc, ale co se dá dělat. A teďka teda pokračujeme do Varnsdorfu. Příští zastávka je Chlum, hlavní silnice. Jo, jak jsem říkal, 11 minut zpoždění. Bohužel to vyšlo dost blbě. A to jsme vyjížděli z Prahy, kdo jste to sledovali, tak moc dobře víte, že jsme vyjížděli z Prahy úplně přesně na čas. Zavíral jsem dveře a ještě jsem chviličku, dvě sekundy čekal, než bude čas odjezdu, takže ano, z Prahy jsem vyjížděl přesně na čas. Tak, čeká nás teda do Varnsdorfu. Na další zastávce se podíváme, až budeme někde zastavovat, tak se podíváme, jak přesně ještě vypadá teda náš jízdní řád. To jsem se mohl podívat teď na začátku, já už jsem samozřejmě zbrklej a chtěl jsem co nejdřív vyrazit. To je klasika. Tak, teďka ještě chviličku, než se vymotáme tady z té Dubé. Teď tady bude za chvilku pak zatáčka doleva. Nebo tam odbočíme teda doleva na křižovatce. A pak ještě doprava a už se pomalu dáme na to Jestřebí, na zahrádky a tak dále. Čeká nás teda asi ještě hodina a čtvrt jízdy. Jak jsem říkal v minulém díle, tak občas nebudu úplně mluvit, protože samozřejmě co tady mám 2,5 hodiny vám vykládat, že jo. Takže občas budu komentovat dění v té hře, ale když občas bude nějaký ticho, tak si prostě a jednoduše užívejte tu jízdu. To je to, o co tady jde. Tak, ale tady nezastavujeme, ne? Nevím, proč tady máme ty označníky, nebo v té navigaci, protože to by mělo být adaptovaný přímo na našu linku. Tak, můžeme vyrazit. Jo, příští zastávku teda Chlum, hlavní silnice. Kdybychom jeli linku 251, tak obsluhujeme ještě zastávku Chlum obec. To se tak jako víc zajíždí, nebo to se právě odbočuje z té hlavní silnice a jede se do toho Chlumu přímo, ale tady my budeme pouze obsluhovat zastávku, která leží prostě před tím Chlumem. Tak, tady už to můžeme zase rozjet aspoň na těch 80. Jo, jak říkám, to zpoždění si prostě nevšímejte, to tak bohužel bude. To zpoždění tady na téhle mapce není úplně potřeba řešit, protože samozřejmě nemáte tady nějakou krátkou trasu, je to prostě dlouhá trasa 2,5 hodiny, tak s nějakým zpožděním se počítá. Jako kdybyste měli zpoždění 20 nebo 30 minut, tak už je to asi špatný, ale myslím si, že 10 minut se s tím dá docela počítat. Ještě předtím jsem měl teda zpoždění myslím 8 minutek, ale samozřejmě tím, že jsem v té Dubé ukončoval nahrávání prvního dílu a pak jsem zase spouštěl nahrávání druhého, tak jsem se tam trošku zdržel. Sice jsem si dal pauzu v OMSI, jako, ale i tak prostě tam to zpoždění prostě naběhlo. My tady samozřejmě budeme využívat toho, že
hodně zastávek je tady na znamení, takže ty zastávky jednoduše projíždíme. To by mohl být případ i tady tohodle, téhle zastávky Chlum hlavní silnice, která už bude za chvilku před náma. Myslím si, že už teďka uvidíme ten označník. No, už tam vidíme takovou bílou navigaci. A to právě značí tu zastávku. Tak, já jsem si chtěl teda vypnout ten spořič, ale zapomněl jsem klasicky na to. Já se tady takhle zvednu hezky ručku, no to je super. Já jsem si nedávno pořídil DX Racer židlu. Ou, tady někdo stojí, aha, tak bacha. Chlum, hlavní silnice, zastávka na znamení. Příští zastávka je Střebí, Podolec, zastávka na znamení. Dobré, jednu přestupní, prosím. Tak, ještě tady budeme prodávat jako lístek, jo. Takže jednu přestupní, dospělý a vracíme takhle. Díky. Jasný. Takže 12 minut zpoždění tady mám, super. No, chtěl jsem říct, že jsem si nedávno koupil DX Racer židlu k počítači a je mám takovou tu základní látkovou, ale myslím si, že je úplně superová. Je pohodlná, ten sedák je teda trošičku uší, ale to zase tak nevadí. Ale hlavně ty područky dají se prostě nastavovat a docela do vysoké pozice, takže já tady krásně mám teďka podepřený ruce. Jen tak držím prostě jednou rukou takhle volant, je to fakt pohodlný na to řízení. A jak vidím, tak za 20 minut budeme i v České Lípě na autobusáku. Tam bychom teoreticky nějaký zpoždění dohnat jako mohli, no. Jak jsem říkal, samozřejmě neřešit to, ale stejně to furt budu řešit, protože když tam je prostě plus 11, tak je to hrozný. Jako dá se to samozřejmě trošičku vyřešit svižnější jízdou, ale zase jako musím brát v potaz to, že jedu s hodně těžkým autobusem a vezu navíc docela dost lidí. Máme jako relativně plný autobus, takže žádný závodění prostě nepřipadá v úvahu, no. Tak pokud se teda nemýlím, tak tady je ta naše zastávka. Aspoň teda doufám. Jo. A nikdo tady nenastupuje ani nevystupuje. Příští zastávka je Střebí Újezd. Zastávka na znamení. Vlastně asi jediná zastávka, kde jsem neměl zpoždění, byla v tom Mělníku. Zastávka Mělníku hřiště. Tam jsem měl dokonce 30 vteřin, nebo 15 vteřin do odjezdu ze zastávky. No a pak jsem se chvilku zasekl u Mělníku na autobusáku, to jste by mohli vidět, že jo. Tam jsem se chvilku zasekl na semaforu. No pak jsem prostě řešil ovládání hlášení na autobusovém nádraží právě v tom Mělníku, takže tam už jsem se zasekl. Pak kruháče byly zasekaný v Mělníku, tam jsme stáli taky víc jak 2-3 minuty, no a už se to se mnou vezlo. Pak přepínal jsem natáčení, no to, tyjo, to je prostě, to je hned. A tady dokonce někdo stojí. Je Střebí Újezd. Zastávka na znamení. Příští zastávka je Střebí Křižovatka. Zastávka na znamení.
Dobrý. Jednu celodenní, prosím. A platím peněženkou. Tak, celodenní. A platíš peněženkou, dobře. Tak, jestřebí, zahrádky, křižovatka. Ne, tak jenom jestřebí, křižovatka. Zahrádky jsou vlastně až další. Tady teďka budeme mít minutu, přejezd. Pak ještě vidím docela dlouhý přejezd, je 8 minut. Jako taky to není nic hroznýho, ale Sosnova až do České Lípy. A v té České Lípě teda, jak budeme stavět, tak se podíváme ještě na ten jízdní řád. Tak tady na těch 80 jsem to aspoň rozjel. Ale mám pocit, že tady budou už jenom přibývat ty zatáčky, protože vždycky kolem té České Lípy a pak hlavně před tím Varnsdorfem, tyjo, to je tak klikatý. Tak, ale tady máme kruhový objezd. Tady musíme najít takhle do toho vnitřního pruhu. To jsem, myslím, říkal taky v minulém videu, ale takovej podobný kruháč je ve Slatině v Brně. A řidiči na něm dodnes neumí jezdit a to ten kruháč tam je už jako pekelně dlouho. Prostě řidiči na něm zmatkují, přejíždí z pruhu do pruhu. Přitom je to úplně jasný, kam, jaký pruh vede, jo. Jestřebí, křižovatka, zastávka na znamení. Příští zastávka, zahrádky, křižovatka, zastávka na znamení. Tak, někdo nám vystupuje. Teď se tam spawnulo auto a já jsem si ho moc nevšiml, takže se mu jenom omluvím. Protože mám pocit, že tam totiž nebyla vesnice, tím pádem on mě, nebo obec, pořád říkám vesnice, ale tam jsme nebyli v obci, takže tam on neměl vlastně povinnost mě pouštět, že jo. Protože autobus, co vyjíždí ze zastávky, máte povinnost pouštět pouze v obci. Mimo obec, on tam může prostě stát klidně hodinu, dokud ho někdo nepustí, když tam jede hodně aut. Ale tak samozřejmě řidiči jsou dneska, já bych řekl, že celkem jako slušní, že to nejsou úplně takový hulváti, jak to, nebo hajzlové, jak to bývalo, ale myslím si, že samozřejmě jak jací, ale že spíš jako víc slušných řidičů než těch hovádů. Ale ono je to spíš tak jako, no, neřekl bych pade na pade, já si myslím, že je víc pořád prostě těch slušnějších, ale že když už to jsou prostě fakt jako drzí řidiči nebo prostě blbí řidiči, tak už jako to fakt stojí za to, jo? Že tam není žádný něco jako mezi. Buď to jsou prostě slušní, anebo to jsou teda fakt lidi, co by neměli mít jako nikdy řidičák, jo? Teď jsem třeba v Brně na silnici potkal autoškolu, vozidlo autoškoly a na místě řidiče seděla taková, vypadalo to jak paní z Indie, prostě Indka, takže si u nás dělala autoškolu, jako s tím samozřejmě problém nemám, ale
Ona prostě fakt vůbec nevěděla, o co go. Ona se motala v tom jednom pruhu, ve kterém jela, tak zprava, doleva a takhle. Furt sem a zpátky, to. Sem a tam, to bylo hrozný. O, počkej, nestojí tam někdo? Já tady, ježiš, tady nezastavujem, pane bože, jedno. Jo, takže se motala prostě v tom pruhu, jo, zleva, doprava a furt takhle, teď když měla zabrzdit před křižovatkou, já jsem jel fakt za ňou, jo. A když měla zabrzdit před křižovatkou, tak ta křižovatka byla, řekněme, ještě tak 10 metrů, ta čára, že jo, té křižovatky, tam, kde byl semafor, tak ještě bylo tak 10 metrů před ňou a ona okamžitě to zašlápla, jo, prostě, já vím, že se to člověk nějak jako naučit musí, ale když ten člověk fakt neví už od začátku, o co to vůbec jde, tak teda to je docela blbý, no. Já když jsem dělal autoškolu, tak nechci jako nějak machrovat, že jsem věděl, ale já už jsem jako řídit docela uměl, protože kolikrát jsem prostě řídil, když mě taťka nechal někde na nějaké opuštěné silnici nebo nějaké polňačce, tak jsem si to zkusil. Zkusil jsem rozjezdy, brždění a tak dále, to řazení a atd. Takže já jsem docela jezdit si myslím si, že uměl, jo. A když tam fakt přijde člověk, co vůbec nic nezná a teď rovnou jde do ostrýho provozu, že jo, to je prostě katastrofa. Zahrádky, křižovatka, zastávka na znamení, příští zastávka, Sosnová, hlavní silnice, zastávka na znamení. Tak paráda, paní nám tady jenom pípla. Tak, tady jsme, pokud se nemýlím, v obci, takže tady pomaličku a jsou tady takový prudký kopce, prudký zatáčky, tady to jako bývala sranda. A tenkrát jsem tady, myslím si, že úplně na první jízdě na téhle mapce jsem potkal tady kamion. To jsme jeli vlastně z Varnsdorfu do Prahy. No a já jsem tady potkal kamion, tyjo, a to jsme se za ním táhli, přesně takový kamion. Dav s návěsem. To jsme se za ním táhli, tyjo, fakt jako neskutečně dlouho. Ale teda asi jsem se spletl. Obec to nebylo. Tak, před náma za chvilku už bude ta Sosnová. No a po Sosnové už Česká Lípa. Takže musím říct, že to docela utíká teďka ta cesta. Je tady takový ruch, no, jak jsem říkal v prvním díle, tak jako nejpomalejc utíká ten úsek z Prahy do Mělníka. To je teda, fakt teda musím říct, že to je strašně pomalej úsek. Sice tam máte dálnici, dobrý, tak tam se trošku vyblbnete, ale jedete pořád jako rovně, jo. Takže žádný zážitek, nic moc, ale ta mapka je jako pěkná, za to ta mapka nemůže, to já se nudím i na dálnici, když jedu v autě, takže je to takový nudnější, no. Tak, tady jenom zpomalím, pokud by tady někdo stál, ale vypadá to, že to je prázdný. Počkat, a teď nevím, no hoši, a teď nevím, jestli jsem tu zastávku obsluhoval nebo ne, protože se mě nepřihodilo to hlášení. Ty vole, a teď já nevím. No já ještě počkám teda do další, ale já si myslím, že už jsem tu zastávku jakoby obsloužil. Já se ještě podívám tady. Ne, next stop. Tam mám pořád Sosnová, takže jo, ono, já už asi vím, kde ta zastávka bude, my tady budeme totiž hned sjíždět, že jo? A ta Sosnová je tady hned na tom sjezdu.
Jo. Tak to bude tady, no, to je jasný. Tak, tady ale zpomalím, protože tady jsem tenkrát vyletěl a malém jsem to nedobrzdil, tu zastávku. A nikdo tu nestojí. Hlavní silnice, zastávka na znamení. Příští zastávka, Česká Lípa, autobusové nádraží. Tak, tady máme přejezd 8 minut, takže až za 8 minut budeme v České Lípě. Ale ono to docela rychle uteče, tady jsou docela pěkný úseky, docela široká silnice, takže si myslím, že tady to uteče relativně rychle. No, pak pojedeme právě chvilku v té České Lípě, no a pak už tam vidím, že už tam začíná nový bor a za novým borem už začíná právě ta nová silnice, pokud se nemýlím. Já se ještě teda podívám rychle do toho jízdního řádu. Je to tak? Nový bor a pak svor, takže mezi novým borem a svorem tak je právě ta nová rychlostní silnice, na to se fakt těším. Tak, samozřejmě už nám někdo zmáčkl znamení na výstup. Česká Lípa, už jsme v České Lípě, no tak super. Už nám někdo zmáčkl teda na výstup to tlačítko na znamení, ale samozřejmě ještě si tam Hošánek nebo Panička trošku pobydou, protože to ještě nebude tak rychle. Tak, tady blinker odprava. Tady vždycky opatrně, protože tady ty sjezdy u té České Lípy jsou fakt jako prudký. Jak všem, co si chcete jako pořádně zajezdit a zároveň ale nestrávit u toho celý život, tak doporučuji tu linku 251. Pokud se nemýlím, tak ta jezdí jenom z Nového Boru do České Lípy, mám pocit. A je to fakt pěkná linka. Obsloužíte i nějaký destinace, kde se na jiné lince nepodíváte. Je to třeba právě ten Chlum, nebo pak je tam ještě jedna vesnice, a teď nevím, nebo obec, říkám vesnice, ty vole. Je tam ještě jedna obec a ta teď nevím úplně přesně, jak se jmenuje. Ale jsou to dvě obce, které normálně ani nevidíte na lince 400 a do kterých zajíždíte jenom pomocí linky 251, jo. Tak, tady je taková speciálka, na to bacha. Výstup všechny linky, takže vystupuje se tady, jo. Tady je zastávka pro výstup. Takže tady vypustíte lidi. A nástup je normálně klasicky u terminálu. Tak, tady teda vystupuje víc lidí. Dobrý, můžeme to zavřít. To jsem byl takový zmatený, když jsem to tady jel poprvé. Ale pak jako ono to začalo dávat smysl, protože tady je zase ten autobusák tvořený tak, že jsou pouze ty mezery pro nástup v tom zábradlí.
A samozřejmě, když to tady neznáte, tak ty lidi vyhodíte... Tak ty lidi vyhodíte až tady, no jo, jenže tady prostě oni nemají jak vystoupit, že jo, když to zábradlí je tady tvořený, tak je, jak je tady prostě tvořený. Tak. Linka 400 má nástup až tady. A vidím, že nikdo tady prostě nenastupuje. A nevím proč, ale klasicky se mi neozvalo hlášení. Jo, jedna paní tady chce nastoupit, tak dobrý. Dobrý den, jízdenku prosím. Autobusové nádraží, příští zastávka Česká Lípa u Jezu. Děkuji pěkně. Tak, není za co. Tak, pár minutek jsme tady dohnali. Nějaký dvě nebo tři minutky. Tak, a my jedeme teda linku 400 na Varnsdorf, takže jedeme doleva. Teď doufám, že ty dvě nebo tři minutky tady zase nestratím na tom semaforu. Což samozřejmě vůbec není vyloučený. A nejspíš to bude jistý. Ty vole. To je prostě pokaždé. Tady prostě nikdo nejede, nikdo nejde přes žádný přechod, všichni mají červenou, paráda. Aspoň nám tady svítí zelená šipka, kdyby tady byl větší provoz, tak máme volno. Jo, teď už přestala svítit, ono to asi pouští jenom jeden autobus vždycky. Paráda. Tak, tady bacha, tady je docela dost velký sešup, ono to tady není jako nějak označený, jo, ale vždycky jsem tady jel, tak jsem se pěkně zoupl teda. Pruhy jsou tady docela úzký, takže na to taky dávat pozor. Tak teď se musím podívat, kam přesně jedu. Jo, jedu doprava. Já se to vždycky tady pletu s tou 251, která jezdí právě doleva. Tak, lehce zvýšený provoz samozřejmě, jak jsme tady ve městě. Takže klasicky to zpoždění zase nabere. To je strašný. Tak, máme tam šipku. A zdají se mě ty šipky na tom semaforu tady takový zvláštní. Takový strašně tenký. Nevím, jestli takhle doopravdy nějaký šipky jsou. Protože samozřejmě v různých regionech můžou být třeba jiný semafory trošičku. Ale vůbec netuším. Tak, tady máme zastávku u Jezu. Česká Lípa u Jezu, takže tady takhle zastavíme. Česká Lípa u Jezu. Příští zastávka Česká Lípa Borská. Zastávka na znamení. Dobrý. Jednu přestupní, prosím. Zdravím. Tak, přestupní. OK. 64. Děkuju. Dobrý den, přestupní jízdenku a budu platit z peněženky. Z peněženky, paráda, zavřem teda ty zadní dveře, už můžu zavřít tady přední. Aha, dobrý nemůžu. Den. Já vás poprosím o celodenní lístek. Celodenní lístek, to je za 140. Já vám děkuju. Zdravím, jednou na přestup kartou, prosím. Přestup kartou.
Tak, paní si pípla, paráda. Já už bych možná aj rožnul tam vzadu. Se jen podívám. Aha, to je takhle. Tady tohle bych tam lehce rožnul, tady to světlo. Protože už tak jako trošku se začíná stmívat. Tak co, pustí mě někdo? Tak já si ještě v obědu tady tu jednu lampu. Ať nemusím brzdit zbytečně. Tak, linka 400 a linka 240 doleva, takže tak provedem. Ještě tady vlastně linka 451. To je 251, 240, 451, 410 a 400. Jako hodně se to rozšířilo. Tady ta mapka. Tak tady máme 70, pohodička. Tak to na těch 70 rozpálíme. Ta šestka asi nebyla úplně nejlepší nápad tam řadit, protože nám ta rychlost padá. Ale stejně tady už budeme mít za chvilku podle mě semafor, takže to nemá úplně cenu jezdit nějak brutálně rychle a hlavně tady máme teďka už 50. OK. Tady máme krásnou šelku. Tak, na semaforu, jo, nám svítí červená a jo. Tak co, dostaneme zelenou my, nebo ti druzí? Tak asi nikdo. Tak šup, ale... Tyjo, tady nikdo nejede a všichni prostě teď stojíme. Všude je červená. Úplně nesnáším semafory v tomhle. Třeba nechápu, proč teď nemají zelenou tady ti chodci, co jsou tady před náma. Protože očividně má ten druhý směr, že jo, zelenou, nebo aspoň měl. A chodci ho nedostali, zajímavý. Tak konečně. Tak, zastávka Borská. Česká Lípa, Borská. Zastávka na znamení. Příští zastávka Česká Lípa, Lada. Zastávka na znamení. Dobrý den. Přestupní jízdenku kartou, prosím. Přestupní kartou. Zdravím. Jednu na přestup, prosím. Díky. Zdravím. Jednou celodenní, prosím. Celodenní. Díky. Dobrý, já jsem myslel, že jsem dal nějak víc. Paráda. Díky. Zavřeme dveře a vyrážíme. Česká Lípa Lada. No a za nějakých 10 minutek bychom měli být v novém Boru. Tyjo, tak už pak přijde ta,
Ta nová rychlostní silnice, na to jsem fakt zvědavý. Fakt úplně se na to těším. Už aby jsme tam byli. Jinak, jak jsem říkal v prvním videu, tak tohle je teda verze mapy 1.2.1 a autobus je ve verzi, nebo ten pack těch crossvayů od Peti je ve verzi 1.4, takže všechno nejnovější verze, ta 1.4 vyšla, myslím si, že předevčírem někdy na začátku října, takže je to relativně novinka a ta 1.2.1 taky vlastně vyšla relativně nedávno. Tak, tady máme Orlen benzinu. No, mohl jsem teďka trošku víc zpomalit. Co se dá dělat? Už vidíme, že se trošku dostáváme pryč z té České Lípy. Ale pořád jsme ještě v obci, takže rychleji jet nemůžu. No a zastávka Česká Lípa Lada, to je taková docela nenápadná zastávka v kopci, přesně na okraji České Lípy. A já jsem tam měl strašně zmatky vlastně, protože hned poprvé, co jsem tady jel, to jsem jel akorát naopak, jak jsem říkal, to jsem jel z toho Varnsdorfu do Prahy. No a měl jsem tady trošku zmatky, protože jsem myslel, že tu zastávku obsluhuju, pak jsem teda nakonec zjistil, že jsem ji asi jako neobsluhoval. No a teď jsem to hledal v tom jízdním řádu, no prostě bylo to takový, je to takový zmatek, no. Dopředu si prostě člověk musí uvědomit a pozjišťovat třeba, jaký zastávky obsluhuje a jaký ne. Tak, nikdo nenastupuje, nikdo nevystupuje. Lada, zastávka na znamení. Příští zastávka Česká Lípa. Častolovice, rozcestí, zastávka na znamení. A vy si všímejte, jak už jsme se dostali zase do toho jiného tarifního systému, tak jak už je tady i jiný styl toho hlášení, což je taky docela zajímavý. Že tady už máme ten stejný styl, který byl dřív vlastně v Praze, takže to ohlásí hned naraz, jak aktuální, tak i následující zastávku. Hodně zajímavý. Takže ta idea je vidět, že si prostě autor hraje s takovýma detailama, jako je prostě rozlišný hlášení podle místa, jo. Česká Lípa, Častolovice, rozcestí, zastávka na znamení. Příští zastávka, Nový Bor, Pihel, Pošta, zastávka na znamení. Paráda, odkliknu, zavřu ty zadní. Tak, Nový Bor, Pihel, Pošta. Je strašně zajímavý, že tady máme Nový Bor, Pihel, Pošta. A pak jsou vlastně Chotovice, hlavní silnice. Jo, ale jasně, to je zase hlavní silnice, takže to nebude prostě na území těch Chotovic, ale ty jsou třeba někde dál a už nepatřijou k Novým Boru. OK, asi chápu. Jo, protože máme Nový Bor, Pihel, Pošta, pak najednou nějaký Chotovice a pak zase Nový Bor, Tomáše Garrigua Masaryka a tak dále. Ale vlastně oni, tady ten Nový Bor, Pihel, tak to není vlastně Nový Bor. To je obec Pihel, jo, teď jsem si to uvědomil. To je prostě obec Pihel, akorát patří nějak jako pod Nový Bor. Já vím, že v nějakých regionech to vlastně takhle je. Že se to jmenuje vždycky, to má název vlastně podle toho, podle té obce, pod kterou ta menší obec spadá. Vím, že některé obce nemají třeba ani vůbec poštu a mají akorát poštu prostě v té hlavní obci, pod kterou spadají. Takže taky taková zajímavost. Nový Bor, Pihel, Pošta.
Zastávka jo, nikdo tam není, příští, takže můžu jet. Zastávka, Chotovice, hlavní silnice. Zastávka na znamení. A tady zrovna jsem chtěl vždycky zastavit, protože je tam takový hezký ostrůvek, takový hezký nájezd. Ale nikdy, myslím, že nikdy se mi tady nepodařilo zastavit, protože jsem prostě zkrátka tady neměl koho nabrat ani vyhodit. Jo, teď už dokonce 14 minut zpoždění. To je pěkný, no. Klasika. Jak jsem říkal, jo. Není to nějak úplně nutný tady na téhle mapě řešit, ale z pohledu toho cestujícího, ještě když je třeba hnusný počasí, může třeba hustě pršet, nebo je zima, že jo, v prosinci, tak už může být zima, nebo bývá většinou zima. A stát někde prostě o 4 hodiny navíc na zastávce, protože autobus má zpoždění, to samozřejmě příjemný úplně není. Chotovice, hlavní silnice, zastávka na znamení, příští zastávka, Nový Bor, Tomáše Garrigua Masaryka, zastávka na znamení. Tak opět, nikde nikdo, prostě nikdo s náma fakt nechce jet, no tak tím líp. Jo, jak vidíte, stejně to zpoždění prostě přibývá. A to se jako úplně neflákám, to prostě jedu relativně svižně jako jo, takže to prostě takhle na té mapce fakt chodí a to zpoždění tady zkrátka naberete, i když jako nechcete. Já jako nevím, jestli to vůbec jako jde nějak zajet, samozřejmě v rámci dopravních předpisů a podle omezených rychlostí nebo maximálních povolených rychlostí, jestli to jde zajet jako bez zpoždění. Schválně, jestli se to z vás někomu povedlo, tak mi to napište do komentářů, protože to mě fakt zajímá. Já už jsem tu mapku si tady projížděl několikrát. Je pravda, že z 90% jsem mu projížděl jenom na kameře. Mimo kameru jsem mu nejel skoro nikdy, ale párkrát jo. A jako zatím se mi to nepovedlo vůbec na žádné lince zajet jako bez zpoždění, jo. A i na těch kratoučkých linkách. Takže... Hold, řidič, ten tvrdý chleba má. Tak, Tomáše Garrigua Masaryka. Nový Bor, Tomáše Garrigua Masaryka. Zastávka na znamení. Příští zastávka, Nový Bor, náměstí Míru. Tady taky vystupovalo dost lidí. A tady ten Nový Bor se mi taky teda hodně líbí, to musím říct. Hlavně to náměstí Míru, myslím si, že to je tady, ale mám pocit, že jo, to uvidíte. Tak teda je to úplně perfektně zpracovaný, prostě do detailů, krásný a ono je teda pravda, že bylo předělávaný. V nějaké nedávné aktualizaci, tak ten Nový Bor byl předělávaný. Jo, je to tady ten Nový Bor, no. Tady to náměstí, to je úplně úžasný. Tady máte nějakou pěší zónu krásnou. Všude zaparkovaný auta. A tady různý detaily, jo. Tady je nějaká... lavečky tady jsou, to prostě ty, jo, to jsou detaily úplně krásný. Nový Bor, náměstí Míru. Příští zastávka, Nový Bor, autobusové nádraží.
Tak, zastavil jsem trošku dál od toho obrubníku, ale to asi nevadí. Teď mají nohy. Jo, jak vidíte, tady prostě ty tady z těch kočičích hlav, že jo, ty zastávky a tak dále, všechno tady udělaný, fakt teda jako hafo pěkný. Tak, jdeme tady takhle tím druhým výjezdem. Jsem se trošku přetočil. Tak, tady nezastavujeme. A jedeme až na autobusové nádraží. Tak, tady máme dokonce 40. Já to teda hodím na tu 5, ať tady nejedu na 4 a nevytáčím to zbytečně. Máme tady železniční přejezd, který je sice jenom nějaká vlečka do nějaké firmy. Nejspíš teda, ale myslím si, že tam je někde plot a že je zavřený. No ale tím, že tady nefunguje, není tady prostě to bílé světlo, tak my musíme jet maximálně 30. A takhle se rozhlídnout. A přejet to. Jo, tak to není žádná vlečka, jo, prosím vás, to... To je normální trať, to tak vypadalo. Nový bor, nástup. Jo, takže musíme to takhle teďka objet. Tam vlastně na té druhé straně je jenom výstup, když končíte tady v novém boru. Tak a teď se tady o 180 krásně otočit s tím autobusem. Tady takový prudký odbočení, ale máte tady dostatek prostoru. Tak, 240 do Cvikova, jedeme tady Česká Lípa. No teda ne, 400, tady je 240 do České Lípy nástup, ale to my samozřejmě nejsme. Tak. Můžu dobrý teda den, zrušit blinker. Jeden přestupní poloviční lístek, prosím. Autobusové nádraží. Co chtěla? Přestupní nebo chtěl, nebo nevím co. Přestupní poloviční. OK, ty jo, nemáš jako drobnější. Strašný. Děkuju. Dobré, jednou bez přestupu. Zase, tyjo, všichni platí 2 kilem. Ne, to jsem dal špatnej, sorry. Takhle. Já vám děkuju. Brayden, jeden přestupní lístek a budu platit peněženkou, prosím. Jasně, tak si zaplať. Dobrý den, jednou nepřestupní. Nepřestupní za 42. Díky. Tak, a docela dost se nám hezky jako stáhlo zpoždění, tak vidím. Tak jo, takže dlužím všem vysvětlení. Bohužel se stalo něco, o čem jsem nevěděl. Jak si tady z nového boru, z autobusového nádraží, tak vždycky se jezdilo doprava, jo, když se jelo směrem na svor už, jo. Tak se jezdilo doprava. Teďka už se doprava jezdí jenom v případě, je tam pouze spoj asi 68, nebo jak to bylo. Nevím, je tam 400/68. Jo, takže nějaký turnus asi co začíná 68, nebo nevím přesně jak to je. Asi jo, my máme totiž 58, 67, takže asi jenom 68 jezdí do doprava. A vy máte totiž samozřejmě obsluhovat zastávku, tady mám nový bor Liberecká, což si myslím, že je nová zastávka, protože tam nebyla.
Nikdy jsem tady tuhle zastávku neobsluhoval. No a já si tak jedu, už jsem byl skoro u toho svoru, že jo, a teď prostě jsem si všiml, že jsem to totálně posral a že jsem někde nechal tu zastávku Nový Bor Liberecká. No a už vím, kde. Vy jste se totiž měli, tak jak jsem to já teďka udělal, dát z toho autobusového nádraží doleva, vrátit se kousek jakoby do centra Novýho Boru, jak jsme teďka jeli, a tady odbočit právě. A tady už před náma můžete vidět zastávku Nový Bor Liberecká, jo, takže bacha na to. Nikdo tady samozřejmě nestojí, ničemu bych neuškodil. Ale tu zastávku bychom prostě neobsloužili. Nový Bor Liberecká. Zastávka na znamení. Příští zastávka, svor, otočka. Zastávka na znamení. Tak, teď se tady teda budeme trošku proplítat ještě nějakýma silničkama, protože jsem se samozřejmě díval, jak to vypadá. Takže ještě takhle chviličku tady pojedeme takovou okresní silnicí a až potom se dostaneme na ten nový úsek právě toho. No ta zastávka jinak, ona musí být nová, protože tam dřív nebyl vlastně nájezd na tu rychlostní silnici odsud. Tady z téhle silničky. No jasně, teď mě to tak docvaklo. Tak, trošku to rozjedu, ale nebudu to nějak přehánět. Za chviličku, jak jste mohli vidět, tak máme nájezd na tu rychlostní silnici. Na rychlostní silnici máme maximální povolenou rychlost v obci 80 a mimo obec 110 km hodině. Takže pokud to půjde v rámci dopravy, tak tady teoreticky můžeme jet až těch 100 km za hodinu. Takže jsem si to zpoždění zase trošku posral, protože jsem teda prostě jel špatnou cestou. A to nám hezky takto vycházelo, že z toho nového Boru, když jsem vyrazil, tak nám to tak vycházelo, že jsem tam měl už jenom nějakých 6,5 nebo 7 minutek, no jasně. Ale musím zase já něco posrat a mám tady zase to zpoždění zpátky, paráda. Takže tady už začíná ten nový úsek, tenhle tady vůbec nebyl, tady jsme těsně za těma kopcama, tady tak jsme najížděli právě takovou tou ostrou zatáčkou a tady ještě můžete vidět napravo pozůstatky toho staveniště. A máme teda tady novou rychlostní komunikaci, která spojuje Nový Bor a ten kruhový objezd, který je před svorem. Takže úplná paráda. A jak jsem teda říkal, je to rychlostní silnice, tím pádem tady platí 110 km v hodině maximální rychlost. Takže my tady taky těch 100 můžeme klidně valit. Já teda nepojedu přesně těch 100, ale budu se nějak snažit těch 90, aspoň 95, něco takového. Třeba se nám aj stane to, že někoho předjedem, ale nemyslím si, protože ta rychlostní silnice za chviličku končí. A možná tady ten nákladák bychom vzít mohli. Aha, tam je toho trošku víc, ale to bychom stihnout měli úplně v klidu. Tak, jak vidíte, za chviličku nám ta silnice tady končí a zužuje se do jednoho pruhu. Takže to tady takhle trošku tomu šlápnu. Tak, ale úplně v pohodě, úplně v klídku. Tak, a už se pomalu budeme připravovat na zpomalení. Takže brutálně to urychlilo jako cestování mezi tady právě Novým Borem a svorem. Fakt se mě to tady hodně líbí. Je to udělaný krásně. A celkově si myslím, že to vlastně muselo určitě o několik minut zkrátit právě tu jízdní dobu, že jo? Teď mě tak napadá, no asi jo. No a tady už máme ten kruhový objezd, který teda známe z minulých verzí, i když je pravda, že vlastně tak napůl, protože on byl dřív taky nedostavěný. Tady máme nějakou informační tabuli. Já na tu se jenom teda rychle podívám. To je
To je docela takový pěkný detail. Nový bor a svor zkapacitnění, dokončení stavby 11/2024. Super, to ještě ani nebylo. Ale dobrý. Tak, máme tady teda takový velký kruháč. Za mě teda zbytečně moc velký, jak vidíte, tak ta vnitřní plocha toho kruháče je teda úplně obrovská. Tam by se vešel ještě jeden pruh minimálně. On vlastně dřív fakt dokončený nebyl, no. Jo. V posledním videu jsme ho vůbec neměli dokončený, jak to je paráda. Tak, a my tady teďka jedeme rychle do toho svoru. Zase klasicky úplně zbytečně, protože jak ten svor znám, tak jenom se tam rychle otočím a nikdo tady ani nebude nastupovat. Když někdo tam možná stojí, ne? Ne, nestojí. Svor, otočka, zastávka na znamení. Příští zastávka, svor, nová huť. Zastávka na znamení. Jo, aha, a my jedeme, ježíš, já jsem blbec, teď tam se jede do Cvikova, a jo. Ty auta jedou docela rychle, tak já je pustím. My vlastně jedeme do Varn... Já jsem sem ani nemusel zajíždět. Já jsem fakt blbec. To jsem se vás ptal v nějakým minulým videu, že právě jestli semka musím zajíždět a vy jste mi psali, že ne. Jenže já jsem úplně myslel, že semka... Že jedu zase zpátky, jenže to bych jel zpátky jenom v případě, kdybych jel do Cvikova, ale my jedeme vlastně do Varnsdorfu. A jo... Tak teď jsem se sám úplně nachytal. Jsem úplně v klidu mohl trošku nahnat čas, že jo. Tak, no a už nám jako toho moc nezbývá. Ještě určitě teda tak 20 minut pojedem, ale máme tady Svornová huť zastávku. Potom tady máme zastávku Jiřetín. Dolní Podluží, dvě zastávky a pak už tam máme jenom Varnsdorf, takže už je to jako docela už to docela uteklo, tyjo. Už jsme u konce. Tak, tady je vždycky potřeba tomu trošku šlápnout, tady je ten kopec fakt jako hodně prudkej. Já tady nechci podřazovat teďka, protože bych tady ještě více zpomalil. Takže to takhle nechám tu nohu na plynu. A jak vidím, tak to vyšlo. Tak krásně se tady přiřadím, ještě bych teda mohl využít délky toho pruhu samozřejmě, ale asi to takhle stačí. Ale jinak ten pruh využívejte vždycky v reálném životě. Ti z vás, co řídí, tak vždycky, když je nějaký zúžení, tak samozřejmě až na konec toho řazení, protože řadíte se na konci až toho zúžení, teda takhle jsem to chtěl říct, řadíte se až na konci, ne vepředu, jo. Úplně nesnáším, když nějací řidiči se cpou třeba, když se to zbíhá všechno do levýho pruhu, tak když se cpou hned na začátku kolony, protože si myslí, že asi nějak tím uspoří čas. Ve finále nejvíc uspořím čas já, který prostě tu celou kolonu předjede, ale legálně, protože jedu až prostě na konec toho zúžení, kde se krásně potom napojím a je to úplně v pohodě. Tak dokonce čtverku tady budu muset dát, OK. Jinak tady už přichází ty docela prudký zatáčky, takže tady už moc jako rychle nepojedem. Poslední ten úsek, který jsme mohli nějak tak využít v rozumné rychlosti, byla právě ta nová silnice mezi Novým Borem a Svorem. Tady už spíš pojedem jako pomalejc, protože jsou tady fakt prudký zatáčky, do kterých prostě nechcete vletět 70.
Ale jo, byla to dneska pěkná jízda. Já jsem teda z toho úplně hotovej, jako vždycky. On člověk, když prostě takhle sedí za volantem a ještě u počítače, že jo, tak když takhle sedí tady 2,5 hodiny, tak je to docela takový, neříkám, že je to něco náročného, ale samozřejmě unavený, oči a tak dále. Ale jo, hezky se člověk projede, to jako jo. Tak, teď se jenom dívám, jak tady potom budeme mít dlouhý přejezdy. A ani to není tak dlouhý, tyjo. No. Teďka dojedeme Svor Nová Huť. To je asi jako nejdelší přejezd. 6 minut. Pak tady máme do Jiřetína, to jsou 3 minuty. Pak 2 minuty do Dolního Podluží. Pak další zastávka v Dolním Podluží je 1 minuta. A 4 minuty do Varnsdorfu. A tam už jsou ty těch pár zastávek, to už jako uběhne rychle. Ale tyjo, to je... tak dobrý. Tak už budem za chvilku končit, tyjo. Takže jediná změna hlavně a na co jsem fakt zapomněl, teda to se úplně stydím. Mohli jsme mít tak krásný, trošku snížený zpoždění. A já prostě zapomenu, nebo si neuvědomím. Já jsem si to nenastudoval, no prostě, takže jsem to ani vlastně nevěděl. Že mám odbočit prostě někam jinam, no, v tom novém boru. Vždycky jsem tam jezdil z autobusáku doprava. Takže fakt ta zastávka Nový Bor Liberecká vlastně neexistovala. Teď mě tak napadá. Takže co hustý, no. Takže na to upozorňuji nezapomínat, protože pak když jedete jinam, vy tu zastávku už nepotkáte, protože vy tam můžete pořád doprava, jo, jak jsem tam chtěl jet. A tam se taky napojíte na tu rychlostní silnici, ale tu zastávku nemáte se jak k ní vrátit, jo, na tu Libereckou. To se musíte jet až ke Svoru, se otočit na tom kruháču a potom zpátky prostě po rychlostní silnici a na tu Libereckou, no. Tak, nikdo tady není, takže v pohodě. Svor Nová Huť. Zastávka na znamení. Příští zastávka Jiřetín pod Jedlovou, Lesné. Tak, tady tomu trošku naložím. Si probudím kasu. OK, takže máme to 3 minuty do Jiřetína. Jo, to už jsou kratoučký přejezdy, to už je úplně v pohodě. Jsem měl pořád strach, že mě ještě někdo předjede, tyjo. Ale vypadá to, že ne. Tak já si podřadím, ať jsem trošku v otáčkách. Ať brzdím aj motorem. Protože tady přichází prudká zatáčka. Hodně prudká zatáčka. Tak, tady musím stát teda trošku na brzdě, on by se tady hodilo využít ten retarder, že, ale jestli funguje, jo. Teď vlastně nešlapu na brzdu, ale mám jenom ten retarder, tyjo, jak se vypíná, jo, takhle. To je jako dobrý, no.
vlastně šlapu na tu brzdu, tak taky slyšíte takovej zvuk. Takže on se ten retarder spustí automaticky, ale i tak pořád využíváte ty normální brzdy. Takže ovládat jako jenom ten retarder samostatný by bylo lepší, no. A zdá se mi to nějak, že jeden dlouho, tyjo, na to, že už to mělo být dávno, ten jířetín. Jo, tady. Zrovna jsem o tom mluvil, klasika. Tak, a úplně jsem, jo, teď jsem zapomněl, na to taky nesmím zapomenout, na koncu, jo. Tak musím zajet do těch garáží ČSAD. Na to nesmím zapomenout. Jo, ale nesmím hlavně zapomenout tady zastavit, protože někdo tady vystupuje. Jiřetín pod Jedlovou, Lesné, příští zastávka, Dolní Podluží, Křižovatka. Tak já si to posunu trošku jako nahoru, ať vidíme i do toho interiéru. Sice jsem to udělal na posledních pár zastávek, ale to nevadí. Tak, Dolní Podluží, Křižovatka. To by mělo být za 2 minuty jízdy. To mě úplně baví tady, ten údaj. Tady právě ten údaj o tom, za jak dlouho je ta zastávka. Já vím, že normálně tam máte, že jo, spočítáte si to, jo, když tady vidím třeba 16.52, máme být té Lesné, tak Dolní Podluží, Křižovatka 16.54, tak vím, že to jsou 2 minuty. Ale i tak prostě ten samostatný údaj, ničemu to nevadí, že to tam je. A naopak je to prostě pro řidiče podle mě jako přidaná hodnota, takže jsem úplně spokojený. Tak další kruháč. Jako kruháčů tady je taky jak. Jak víte co. Tak my vyjíždíme prvním výjezdem. A někdo tady chce vystoupit. Dolní Podluží, Křižovatka. Příští zastávka, Dolní Podluží, škola. Tady jsem fakt asi nikdy v životě nezastavoval. Tady na té křižovatce. Teď vůbec nevím, jestli tam už zase byla ta obec, začátek obce, nebo ne. Ty, já jsem na tohle hroznej prostě. Je to stejný, jak chodím do gymu a vždycky, když jedu nějaký série, že jo, mám třeba 4 série na nějakým cviku, tak vůbec nevím, jakou mám aktuálně sérii, vždycky na to úplně zapomenu, to je prostě úplná klasika. A nebyli jsme v obci.
tak paráda. A teď už vím, že jsem v obci, už jsem na to nezapomněl. Tak, dolní podluží škola. Tady to vypadá, že nikdo vystupovat nechce. Dolní podluží škola. Příští zastávka Varnsdorf, Jatky. No a příští zastávka už se nachází na území Varnsdorfu. Tyjo, tak dobrý. Tady máme 4 minuty přejezd, takže to je pecka. To je taky kraťoučký. A už budeme ve Varnsdorfu. Je to hustý, že člověk tady fakt jako reálně stráví za tím počítačem 2,5 hodiny. A pořád jede na té samé mapě. Je to fakt jako... A nikde se jako nemotá třeba nějak dokola. Jo, že by to byla nějaká městská mapa, která je na relativně malým třeba nějakým, jak to mám říct, na nějakým malým území, ale ne, to je prostě full size mapa, která prostě fakt jede úplně kam jinám. Myslím, že má 115 km tady ta trasa a ještě tam máme tu odbočku na Cvikov, že jo, to je prostě, to je masakr. A furt se to rozšiřuje, to je prostě bomba, fakt jo. Od té doby, co to vyšlo, tak pořád na Hero Hero k Peťovi posílám peníze každý měsíc, že jo, to členství si obnovuju a vůbec toho nelitu. Jsou to prostě nejlíp utracený peníze. Stejně tak, jak každý měsíc přispívám na Ivovi na ty jeho Solarisy. Taky jako úplně top projekt. Tohle jsou momentálně moje dva nejoblíbenější projekty dom, si to můžu říct prostě úplně zcela otevřeně. Tak, tady máme železniční přejezd, který bliká. Takže bychom tady teoreticky mohli jet 50, ale on se nachází tak jako docela v takové nepřehledné zatáčce trošku, takže tady samozřejmě zpomalíme. A už jsme teda v obci, takže žádný závodění. A na zastávce Varnsdorf Jatky budeme teda zastavovat. Tam máme zastávku Severní dráha, sportovní hala a naše oblíbené autobusové nádraží. Počkat, takže my jsme nebyli v obci. Aha. Tak sorry. Jo, byli, to byla akorát jiná obec. Tak, tady se to moc nezhoupne, takže tady těch 50 můžeme jet. Varnsdorf, Jatky. Příští zastávka Varnsdorf, Severní dráha. Tyjo, za náma byla pěkná kolona aut teda. No, tak je to pustíme aspoň. Jestli já pak tady na nějaké křižovatce budu stát v koloně aut, tak budu dost nasraný.
15-minutový zpoždění. Mohlo to být třeba o 5 minut lepší, takže bychom měli třeba 10 minut, což si myslím, že už není tak špatný. Ale bohužel, no. A kdybych se tam nezasekl třeba v Dubé, že jo, na to natáčení a tak dále, tak bychom teoreticky mohli vyrovnat to nastavení. Tak bychom mohli vyrovnat to zpoždění v té Dubé, ne v Dubé, to bylo v České Lípě. Ne, v Novým Boru teda, blbnu, v Novým Boru. V Novým Boru se nám to vlastně stáhlo o nějakých fakt jako 6-7 minut, což jako jsem fakt čuměl, nebo o 5 minut, něco takovýho. Takže to bychom hodně stáhli a ve finále jsme tady fakt mohli dojet třeba s 6-7 minutama zpoždění, asi se to dá. Jenže prostě se u mě nastřádalo tady moc věcí a... No a takhle to dopadlo, no. Už tady vidím 16 minut. No jo, no. Co se dá dělat? Tak, tady by měla už někde být ta zastávka. Tyjo, tady je stejně tolik železničních přejezdů. Ale všechny se tady prostě tou rozumnou rychlostí projet, to je dobrý. Varnsdorf, severní dráha. Příští zastávka, Varnsdorf, sportovní hala. Tak a už nás čekají naše poslední dvě zastávky a jsme na konci tady téhle šíleně dlouhé jízdy, konečně. Ne, ale jako i když teď říkám, že konečně se těším, až to vypnu, tak fakt jako všem doporučuji, běžte na to Hero Hero, podpořte Peťu a stáhněte si jeho úžasný výtvor, je to prostě fakt jako pecka. A tam samozřejmě na tom nepracuje 100% jenom Peťa, ale jsou tam i nějací další lidi, kteří nějak přispěli do vývoje, jakkoliv. Takže rozhodně doporučuji, podpořte tenhle projekt, je to na český poměry, je to fakt nevídaný. Tak a já se potom musím podívat, kde jsou ty garáže ČSAD. Já si myslím, že někde tady v té oblasti, ale přesně teďka nevím. Já jsem se na to předtím díval a tady nějak někam bychom měli odbočit doleva. Teďka tady z tohohle mýho směru. A měli bychom se tam dostat. Varnsdorf, sportovní hala. Příští zastávka, Varnsdorf. Autobusové nádraží. Aha, tak... Jo, ty auta mě mohly předjet, ale nepředjeli, dobře. Jo, já si myslím, že tady někde. Tady někde asi budeme zatáčet doleva. A nebo to bylo už někde dál, já nevím. Teď musím se pak asi podívat na navigaci. To nějak občíhnout, protože fakt já nikdy jsem tam nezajížděl do těch garáží. A sám úplně nevím, kde to je. Tak, už jenom slyším, jak všichni se připravují k vystupování. To už značí pouze to, že už se blížíme konečně do naší cílové destinace.
Nebo tady, že pojedem doleva? Já si myslím, že tady, no. Jo, dobrý, tak už vím, kde to je. Tak, tady takhle ostrá pravotočivá. Ostrá levotočivá. A to nádraží tady ve Varnsdorfu, teda to autobusový nádraží, se mně taky hodně líbí. Líbí se mně tam ty moderní právě přístřešky a tak dále, no. Fakt se mi to tam líbí. Stejně jak v tom Mělníku, tam jsem úplně čuměl. Já si myslím, že tam fakt bylo nějaký nový nádraží, tam byla nějaká změna. Takže fakt se mi to tam hodně líbilo. Tak, ovšem tady teda zatáčíme doprava. Teda doleva. Varnsdorf, autobusové nádraží. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Final stop. Please leave the bus. Tak, a jsme tady, dámy a pánové. Tak jo, takže to nás přivádí do toho, že musíme... Tak, ještě počkáme, až teda všichni teda vystoupí, tak v pohodě, zavřu dveře. A jenom se tady teďka podívám na tu kasu. Tak, a tady někde turnus, jasně. Já teda asi na uzavření odpočtu ještě dát nebudu, ne, tohle nechci. Informační systém, hlásiče služební zprávy, to ne. Ale to možná právě bude ten turnus. A tady když kliknu takhle a ještě... Ne. Já nevím, jak tady mám... Jak tady mám dát právě na panely. Zřízení. Funkční klávesy, to ne. Já takhle zkusím přepnout asi teď zastávku, protože teď tam mám pořád podle mě ten Varnsdorf. Nenastupujte. A teď když tu zastávku přepnu, takhle jo, tak to nejde. OK, tady já chci akorát teďka někde... Já to tady někde najdu. Linkospoj. Tady, zatažení. Zatažení. Tak. Vůz jede do garáže, paráda, našel jsem to. Tak to je super. Tak. Jedeme teda do garáže. V autobusu si můžu už zhasnout. A jedeme teda do garáží ČSAD. Tak, zprava nejspíš nic. Zleva jede, tak na to šlápnem. Puf, a už by byla bouračka. A do garáží bych nejel, ale jel bych tak možná do prdele. Takže takhle se to nastavuje, takže přes ten linkospoj. A tady teda do těch garáží. OK. Jo, jak říkám, nikdy jsem semka nejel, takže... Pro mě je to prostě úplná novinka. Někde tam zaparkujem a já si vezmu aj tu kartu z toho... Z toho tachografu. Budu se snažit udělat takovou... Prostě fakt takovou... Takový konec té služby. Jo, tady, takže... Tankování mytí je tady vpravo a tady vlevo teda máme ty samotný garáže, OK. Chtěl by to asi dvojku. Takže tady někam prostě ten autobus píchnu. To je asi jedno kde. Tankovat nepotřebuju, umývat to taky asi nebudu. Takže asi takhle mezi tyhle dva krozvoje. Já se to teda budu snažit nalepit nejvíc tady na tenhle, ať se vedle mě ještě asi někdo může teoreticky vlézt. Tak, fakt co nejblíž.
A zase abych otevřel dveře, jo, ale to je úplně pohodička. Trošku možná takhle popojedu dopředu. Tak, paráda, jenom se podívám. No, vedle mě se krásně ještě někdo vende. Tak, otevřu si teda přední dveře. Tak, už teda takhle vypnu kameru, vypnu světla. Rožnu si tady takhle u sebe. Já si myslím, že už můžu krásně aj vypnout takhle motor. Je konečně klid. Tak, máme tady zatažení, bla bla bla, konec. Následující činnost. A už tady máme konec. Na panelech už nic nemáme. A je to. No, tak jo. Takže jak teďka udělám? Udělám asi ta uzavření odpočtu. Report nemůžu dát, takže dám takhle koncový lístek. To by mě zajímalo třeba, co tam je, ale tam asi nebude nic jiného napsaný. To je prostě nějaký univerzální lístek. Takže tady jsme takhle odhlášení, to je paráda. A teďka jak to tady mám ukončit? Tady si samozřejmě můžu dát tohle, ale já to chci asi takhle. Cílová země. Dáme tam CZ. Nevím. Out, dobrý, mám tady tu, nevím, to jsem asi jako dávat nemusel teoreticky. Dobrá, tak jo, já se jenom chci podívat, jestli tady zvenku nějak jdou zavřít ty dveře. Protože to by, jo, to možná, že tady, člověče. Já se na to podívám, protože to je taky taková jako zajímavost. Že teoreticky člověk si fakt může zahrát na to, že tady, ou, to nechci. Že tady jako zavře ty dveře. Ale teda, tady by to nějak mělo jít otevřít, ale já teda vůbec nevím, jak se to otvírá, jo, tady je, nebudu na to šahat. No nic, tak já si ten autobus uzamču a zavřu později a teď můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže po únavných skoro 3 hodinách celkového natáčení jsem konečně dorazil do Varnsdorfu. Tady jsme krásně zaparkovali náš autobus. Byla to fakt pohodová jízda, už to teda trošku bylo zase na mě dlouhý, ale pohodová jízda. Musím říct, že Crossway je úplně perfektní. Tady ta 1090 se mě líbí speciálně v tom, že má tu Euro 6 jakoby masku. Takže je to perfektní. Příště si můžeme zajezdit třeba s nějakým tím Euro 4 Crossway, který je tady taky jakoby novinkou. Takže si myslím, že by to bylo super na nějaké třeba 251, nebo to ještě uvidím. Ale musím říct, že zase hodnotím prostě tuhle mapu úplně 10 z 10, stejně jak úpravu na tenhle autobus, je to prostě pecka. Pokud vlastníte DLCčko, upozorňuji, musíte vlastnit DLC právě tady těchhle crossvejů, který zakoupíte normálně na Steamu a potom si můžete stáhnout právě úpravu tady na ten crossvej. Úprava na crossvej a mapka je placená a je dostupná pod jedním zaplacením na Hero Hero, pod jedním jako předplatným a můžete si na tom Discordu Peťovým stáhnout jak mapku, tak právě úpravu na ten crossway. Máte tam teďka hodně crossvejů, máte tam nově i právě ty sorky a ten sor Ecobus, který jsem točil minule na téhle mapce, takže máte tam už fakt za tu cenu strašně moc toho a myslím si, že se to fakt jako vyplatí. Tak jo, takže už to nebudu teda protahovat, bylo to fakt hodně dlouhý. Já se s váma loučím a u dalšího videa zase. Zdarec.